Dámy a pánové, dovolte, abych vás tady přivítal na dnešní malé slavnosti. Je tomu právě 80 let, kdy na stejném místě stáli v podstatě stejní lidé jako my a otvírali budovu, která v té době znamenala pro město mnohé. Znamenala, že se tady objevil nový stánek, který byl centrem kultury. Ta škola, která tady je postavená výborně. A ta škola má duka. To znamená, jednak je dobře postavená, ale samozřejmě nestačilo, aby je dobře postavená, ale musí ještě být tam lidé, kteří tam jsou rádi, kteří tam rádi učí, kteří tam rádi pracují a žáci, kteří tam budou rádi chodit. A já bych si přál, aby to tak bylo i do budoucna. Všimněte si, scházíme se zde vedle téhle krásné, moderní, mladé dámy, kterou před 80 lety postavili a dívali jsme se pozorně v drtivé většině velští řemeslníci. Zedníci, tapíři, tesaři, truhláři, doklívači. Na tu dobu nebývalým nákladem, o tom vám říkají pan Čindelář. Před 80 let z ní vyrostla mohutná, krásná dáma, zapustila v městu kořeny. Myslím, že se ta škola vrila do srdcí všech tisíců žáků a stovek učitelů, kteří ji prošli. Znalosti, které zde nabyli, používali žáci ať ve svých zaměstnání, či na střední, či vysoké škole. Myslím, že všichni, jak tu stojíme na tu školu, máme výborné vzpomínky. Co jí popřát do budoucna? Úplně to samé, aby nadále vychovala stovky dobrých žáků, aby zde učili učitelé, byli spokojeni, mohli tady plnit bez zbytku svá nádherná povolání. Mým úkolem dneska je říct tady něco málo o začátcích milevského školství. Nejstarší zmínka o milevských školách, kterou máme, je z roku 1543 a týkala se latinské školy v areálu dnešního kláštera. Ta latinská škola, ten název nebyl proto, že by se tam snad nutně učil latinsky, ale byla to taková přípravka na vysoké školy asi ve srovnání s dnešním gymnáziem. Ale co se týká toho školství ve městě, dějiny městského školství jsou trochu mladší. První zprávu o milevské škole máme z roku 1748 a ta škola tehdy neměla vlastní budovu. Učilo se to v soukromém domě, který stál na místech dnešní milevské radnice na náměstí Benešova. Mám jednu podepsanou a mám ještě i druhou podepsanou.
a tu druhou podepsanou, že teď já mám jako radši do mami, proč? Takový podepis, Martina Komárka je docela jako zvláštní. Málo kdo to má podepsaný. A já mám podepsaný autogram do Slavního Hřezníka.